počátkem 19. století. Švýcarsko bylo v té době vyhublé. Odešli švýcarští muži za lepším životem do Neapolského království. Ti všichni doufali, že najdou bohatství v zemi, která představovala jednu z největších příležitostí. Prostě Neapol je ráj. Stávám se tu někým jiným, téměř se nepoznávám. A v jeho armádě se švýcarský sbor. Odvaha a činy nestačily. Vojenské funkce si musel zaplatit. Proslavil svou statečností v boji. Když Švýcaři slouží pod dvěma vlajkami. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.